Je pátek, 11 dopoledne. Jsem se konečně vyhrabala ven. Tohleto mi tady stavěli přes noc, pod okny, přes noc, tu kovovou konstrukci. Buch, buch, bum, buch, buch. A tady to už je příprava na oslavy zahájení sezony. Tady už stojí stoly. Ale ty stany bílý, ty tady loni nebyly, to je něco novýho. A ten červený taky nevím, co to je. Jdu se projít po rývě a zkontrolovat to. To je taky úplně nový, to tady nebylo loni, kde pak. Takovej krásný velikánský stan. Červený. Stutano. Co bude tady, to ví Bůh. Zatím to vypadá na nějakou hospodu. Jsem blázen. Tady postavili malinkou atrapu baráčku, ale to je hezonký. Mají nějaký desky, které tady prostě smontovali dohromady a je to starý hezký baráček. To by tady konec konců i mohlo zůstat navždycky. Je teplo, protože já mám na sobě tohleto. Prostě to vypadá trošku jinak, než to vypadalo loni a předloni a před. Tak jo, investovali do toho teda, kde vzali ty stany výbuch, ale s těma modrýma obrusama, modrý adrán, modrý obrusy, prostě je to hezký, hezký, vážně. Akorát je toho prostě míň, než bylo. Myslím, že si jdu koupit zmrzlinu. Zmrzlináři. Dobar den. A já myslím, že já molím vaniliu. No a taky na ty natažení ubrusy leje jako z konve. Opravdu hodně. Sice to tamhle. Rozsvěcuje sluníčko. Tady už jsou potoky vody. To je super, co? To je slabý odvar, co bude večer, protože je 17:30 teprve. Holky šmolky už prodávají. Košičky a všechno možný. I bílý. Thank you.
Ahoj. Vidí jsem te. Ops. Išla si tam na pláž, že? Co to je? Tak to je ryba. To je svoje gramáty. A ako se to zove? Vidíš, jako se zove? Sotečná marina i... Nisa i vidia. Vidíš. Jú. To će biti perfektno. A ako se to zove? Brudet. Je brudet, aha. Ne, brudet. Ty znáš brudet, pa soko brudet. No, ja sam vidjela brudet, a tam moje bila paprika, znaš, a sve, svašta. To ti je to. Si snimila, jes? Da. Ona zatvorit da se utra točam. A kako je Roko? Ja sam sa pitala... To je sympatický tohle. Panička. To ti ova, prijatelj. Dobar dan. Čerti lože na zarabnika, da ti dvije ove uđe. Mogu li probati jedan mali? Ne, pa ti si rekao da ćeš čijet ovo. Ali ona je i prošle godine. Mogu li probati jedan? Slobodno. Hvala. Slobodno, zato i je zapravo. Su orehe unutra? Molim? Orehe unutra. Hvala. Have a glass of beer on the other hand, or wine, or something like that. Good morning.
A to je to, da. Já si můžem nasnímat ty one prekrásné cipele. No, můžem pokázat ti kuči najprve. Je super, skvělé, jsou super. Anatomicky vám je John, své práva koža. Já jsem za 5 čas vašou kologicou přesat vremena. Je dobré. I sve je ručno šivano, ručno i strojno, jel se ne može usporediti. Perfektno. Evo da, suprotno mi imate i čarstvo. Dobro je, 48, ovdje kad će mi po 4 sata. Možda samo moje prisike. Nějaká papánička. Panička. Překrásné jsou. Šípa, malý, velký, světový. Papáníčko, bylo chutné. Dobar dám, samoprodám. Tak to já radši jdu dál. Super. On je malé. Klapa, rišpet, což by bylo
kdyby to nebylo u mě pod oknem. Akorát, že oni s tou udělali teda cajdák.